Po letních technologických kontrolách spustila Otrokovická teplárna další topnou sezonu. Ta sice oficiálně začíná už 1. září, ale skutečný začátek topné sezony určují venkovní denní i noční průměrné teploty. Jakmile totiž průměrná denní teplota poklesne po 2 dny pod 13 stupňů a neočekává se její zvýšení, začíná se topit. Topná sezóna byla zahájena samozřejmě jako každý rok v souvislosti vlastně s venkovní teplotou, nicméně naše technologické uspořádání a spolupráce s TEOSem umožňují kdykoliv vlastně tu topnou sezónu zahájit bez ohledu i na počasí, záleží samozřejmě na potřebách jednotlivých vlastně odběratelů, protože samozřejmě pojem tepelná pohoda je pro každého trošku individuální a samozřejmě jsme schopni díky domovníkovým stanicím vlastně udělat tepelnou pohodu v každém domě samozřejmě jinak. Vždycky je to v odvislosti samozřejmě tak, jak si to odběratel přeje. Otrokovická teplárna také úzce spolupracuje s městem Otrokovice i s ostatními organizacemi na území města. My jsme letos přistoupili k tomu, že tu spolupráci jsme chtěli nějakým způsobem vlastně i formálně završit, takže jsme uzavřeli smlouvu s městem o vzájemné spolupráci, kdy ze strany teplárny samozřejmě je garantovaná určitá podpora projektům, který město považuje za prioritní a samozřejmě převážně je to směřováno do oblasti sociální, zdravotní a samozřejmě volně pohybové mládeže, to znamená vlastně příspěvek na rozvoj vlastně sportu a těchto aktivit pro především mladé. Milá Sarinko, pasuju tě tímto na čtenáře, blahopřeji. Gratuluju, prosím. Veronika Smekalová. Tradiční týden knihoven stejně tradičně prožili žáci druhých tříd dvou základních škol v Otrokovicích. V prostorách obřadní síně je na čtenáře pasovala sama královna knih v podání městské radní Libuše Škrabolové. Děti si odnesly domů svůj čtenářský průkaz a také základní poučky při návštěvě knihovny i půjčování knih. Dnešní akce pasování čtenářů je už tradiční akce, běží tady už několik let, kdy děti přicházejí do knihovny a pracovnice knihovny jim připraví takový slavnostní obřad. Já si myslím, že dětem se to líbí, protože z těch takových veselých a šťastných výrazů v tváři se to dá vyčíst. Takže děti dostanou poprvé průkazku a mohou si už chodit půjčovat knihy, samozřejmě za doprovodu dospělých, buď rodičů, anebo příbuzných, nebo také dochází ještě celé třídy pod vedením paní učitelky na nějaké besedy, které tady v knihovně se pořádají. A já si myslím, že to jsou velmi dobré akce. Já si myslím, že čtení a jako čtení knih, že to je velice důležité pro děti. Jednak to čtenářství trošku malinko upadlo a tímto se právě ta tradice dál udržuje a děti se povzbuzují v tom čtenářství. Víme, že v knihách je veškerá moudrost světa, tak si myslím, že děti by číst měly. Milá Danielko, pasuju tě tímto na čtenáře, blahopřeji ti. Řetě Jalůvka.
V rámci týdne knihoven se konají také další akce. Jednou z nich je například burza knih. Lidé si mohou přijít za symbolickou cenu koupit knihy do obřadní síně v Otrokovické radnici. Od pondělka do středy probíhá v rámci týdne knihoven burza knih, která probíhá v obřadní místnosti. Zájemci si mohou přijít zakoupit knížku v hodnotě 10 korun. Jednou z příjemných informací je také vyhlášení amnestie pro zapomnětlivé čtenáře. Pro hříšníky je vyhlášena amnestie, kde vlastně hříšníci, kteří nám nepřišli vrátit knížky, budou zbaveni vlastně pokut ve výši 20, 40, 60 a 100 korun. Ale bude to fungovat jenom tento týden. Týdnu knihoven jsme připravili řadu akcí, mimo pasování čtenářů druhých tříd. Ve čtvrtek proběhne beseda pro veřejnost s paní spisovatelkou Irenou Obermanovou a v dopoledních hodinách proběhne v knihovně setkání turistů. Přednášející bude paní Aberlová, naše čtenářka, která hodně cestuje, a toto téma bude Madeira a New York. 1. říjen je svátkem kávy, respektive si lidé na celém světě připomínají Mezinárodní den této černé pochutiny. Tradici, která podle dochovaných zdrojů vznikla paradoxně v čajovém Japonsku, si připomněla i Otrokovická naděje, která na Baťově v budově Senioru C provozuje oblíbenou kavárnu Café Naděje. Dnes my v kavárně slavíme Mezinárodní den kávy, a protože Café Naděje si hodně potrpí na to, že dělá velmi dobrou kávu a dělá spoustu druhů káv, tak jsme se rozhodli, že zpestříme našim hostům pobyt v kavárně tím, že jim nabídneme to, že jim ozdobíme kávu podle jejich přání, namalujeme na ní obrázek podle jejich přání. No a dnes mají také kávu všichni klienti a zaměstnanci Naděje zdarma, takže to je náš příspěvek k Mezinárodnímu dni kávy. K dobré atmosféře přispěli také sami klienti Naděje, například básničkou vlastní tvorby. V kavárně jsem už rok a to je pro mě důležitý krok. Už toho dost zvládnu a když mi něco nejde, jen rukou mávnu. Je tu hodně úsměvu a většinou i zpěvu a někdy i doběhu. Umím mokýto, expresso, zmrzlinové poháry a to jsou pro mě velmi šťastné dary. Umím také skoro celé frappé, jistě jste rádi, že mě tu máte. Chodím sem ráda také a už jsem zkoušela i latte. Kafe Naděje funguje v Otrokovickém senioru už od roku 2009, také za výrazné podpory města Otrokovice. Kafe Naděje je vlastně sociálně terapeutickou dílnou, je to druhý program, denně tady dochází 3 až 4 klienti, kteří tady běžně pracují jako v jakékoliv jiné kavárně. Kromě kávy nabízíme palačinky, nabízíme také štrůdly, různé ovocné poháry a podobně. Pomáhá ta činnost klientům? Určitě. Vlastně klienti, kteří nejsou běžně umístitelní na běžném trhu práce, tak právě sociálně terapeutická dílna pomáhá těmto lidem, aby se zapojili do pracovních aktivit, případně se učili různé věci, které by třeba v případě do budoucna jim mohly pomoci tu práci najít. Už za necelý měsíc se konají předčasné volby do Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Na dvoudenní volební maraton se už chystají také úředníci na Otrokovické radnici.
Ti jsou připraveni na bezproblémový průběh voleb a pro voliče mají připraveny i další služby spojené s volbami. Tak předčasné volby do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky se uskuteční 25. a 26. října 2013. Volby na území města Otrokovice proběhnou ve 13 stálých volebních okrscích. Kde bude volič volit, se dozví z oznámení o době a místě konání voleb, které bude vyvěšeno na vývěskách města, plakátovacích plochách na území Otrokovic a také vyjde formou přílohy v říjnovém čísle Otrokovických novin. Dozví se to také z doručovací obálky, ve které budou voličům dodány do poštovních schránek hlasovací lístky. Hlasovací lístky volič obdrží nejpozději jeden den před konáním voleb. Pokud volič nebude v den konání vole v místě svého trvalého bydliště, může na území celé České republiky volit na voličský průkaz. Požádat o vydání voličského průkazu může volič buď osobně, písemně, případně elektronicky u úřadu, kde má hlášen trvalý pobyt. Tak doporučujeme voličům, aby si zkontrolovali platnost svých osobních dokladů, zejména občanského průkazu, a případně včas požádali o jeho výměnu. Zároveň žádáme voliče, aby si řádně označili poštovní schránku svým jménem a příjmením, aby nevznikl problém s doručováním hlasovacích lístků. Voliči, kteří se nemohou ze závažných zdravotních důvodů dostavit přímo do volební místnosti, mohou požádat volební komisi, aby je komise navštívila v místě svého trvalého pobytu s přenosnou volební schránkou. Kontakty na volební místnosti budou uvedeny na oznámení o době místě konání voleb. Případně se volič může obrátit přímo na městský úřad, kde bude zajištěna služba, a my tady tu žádost o přenosnou volební schránku zprostředkujeme.